3, 2, 1, start! Zrovna jsem odstartoval vikingské tetování. Celkový čas vzniku tohoto tetování je 25 minut a 25 sekund. Všichni říkají, že tetuju rychle. Já jsem jim to nevěřil, no a tak mi to začali tak nějak měřit. Na horní části stehna vzniká vikingský bůh Odin. Tento obrázek je v designu sketch stylu. Kdo neví, co je to sketch styl v tetování, tak je to styl, ve kterém se snažíme dosáhnout toho, aby obrázek vypadal, jako že jsme ho zrovna naskicovali. Toto video není sestříhané, takže se můžete podívat na celý záznam vzniku tohoto obrázku. Snad se nebudete nudit a užijete si to stejně jako já, když jsem to tetoval. Koho by zajímaly technické parametry, čím vlastně tetuju, tak já používám tetovací strojek značky Injecta a mám ho nastavený na svůj provoz 18,5 V. Jehlu používám při tomto tetování 5 linér značky T-Tech. Barvu používám značky IM Ink, která je u nás v České republice docela nová. Na lidské kůži působí spíše takovým chladnějším dojmem. No a to je asi vše, co bych pro tuto chvíli k tomuto obrázku řekl.
To byla poslední linka, která vznikla na tomto tetování. Je hotovo. Kontrolovali jste mě, jestli to vznikalo opravdu těch 25 minut a 25 sekund, jak mi to měřil klient? Pokud ne, tak to nevadí. Ale doufám, že jste si to užili stejně jako já, když jsem to tetoval. Tak teda děkuju za zhlédnutí, snad se vám to líbilo a budete se koukat na další mé videa. Jestli se vám má tvorba líbí, můžete mi lajkovat, můžete mě odebírat a budu se těšit. Ahoj! Fantas!
Magoria.